Tak ja neviem, ja myslím, že ten zápas mal svoje tempo a hralo sa, myslím si, že na dosť vysokej úrovni, aj keď nebolo moc veľa šancí, ale bol to boj a potom keď Slavia dala gól, tak sa zatiahla, no a potom už to bolo viac menej dobývanie ich brány, ale udržali to a vyhrali. Jednu z největších šancí jsem měl právě ty při tom přímém kopu. Tam to mířil? Tak, strelal som to brankárovi na zadnú tyčku a nepodarilo sa to, trafilo to do tyčky, takže kúsok. Škoda, neustrážili sme jednu štandardku a z toho sme inkasovali, takže kvôli tomu. Tyčka, byla tam výška, břevno, to byly šance, které se měly asi využít proti takovým soupeři. Je to tak, no, mali sme do šanci a keby sme nejakú z toho dali, tak si myslím, že sa to zase bude vyvíjať úplne inak, takže tie šance mrzia. A při kterým zákroku se nejvíc zapotil? Tam to vypadalo na tu hrovku vaší obrany jednu chvíli. No, ten prvý počas, asi keď sme tam stratili tú loptu z kraja a v podstate bol sám predo mňa, tak asi vtedy. Tak byl to zápas, který jsme měli ve svých rukou. Měli jsme více hry, víc šancí, ale bohužel jsme nepohlídali jednu standard, která rozhodla. Když byste měl zhodnotit váš výkon? Můj osobně, tak nevím, no, bylo to těžký, vyhrál jsem tam s Latkou a Bílkem, těch soubů jsem moc nevyhrál, do zakončení jsem se dostal minimálně, takže nejsem spokojený. A vaše střelecké ambice? Jako do ligy celkově? Nevím, nedal jsem si žádný cíl, chtěl bych v každém zápase dát branku, uvidíme, jak to dopadne na konci. Super, díky moc. Tak jo. Honzo, měli jste od trenéra nějaký speciální taktický pokyn, jak vyhrát na obranu Slavie? Tak samozřejmě vyrovnat si, být agresivní, bojovný, což se nám nedařilo hlavně v prvním poločase, ve druhém se to zlepšilo. Slavie jenom odkopávala balóny a je to hrozný, no, prostě měli 2-3 standardky, z toho nám dali branku. My jsme měli těch standardek, nevím, 3krát víc a nedali jsme gól, takže z tohohle pohledu jsme hodně zklamaný. V pohledu to byl zápas, který splňoval to, co jsem vlastně předpovídal, že to bude šláger ligy nebo šláger kola? Tak byl to hlavně ze Slavy hodně bojovný výkon. My jsme se tam neprokousali, nebyli jsme dostatečně agresivní a ta brána dneska byla docela začarovaná. No. Pro nás měli jsme tam spoustu šancí, ale nedokázali jsme využít.